Půlnoční zprávy, vítám vás u nich. České zdravotnictví je podle nemocnice v hluboké krizi. Vláda demise sice odsouhlasila navýšení plateb za státní pojištěnce. Ani to prý ale stačit nebude. Asociace nemocnic trvá na změně úhradové vyhlášky, a to ještě do konce roku. Už tento týden bude s ministrem zdravotnictví v demisi Martinem Holcátem jednat taky ředitel Všeobecné zdravotní pojišťovny Zdeněk Kabátek. Pokud dostane 2,5 miliardovou půjčku, pětinu částky by mohly získat právě nemocnice. Šéf VZP to řekl v Otázkách Václava Moravce. Nemocnice v Karlových Varech, dluh 90 milionů korun. Bez 30-milionové finanční injekce kraje by nemocnici hrozil kolaps. Jsme dlouho po lhůtě splatnosti a velmi hraničně máme na platy zaměstnancům. Zlínská nemocnice Tomáše Bati s dluhem asi 200 milionů korun patří mezi nejzadluženější v republice. Kraj ji na záchranu poslal 30 milionů. Podle asociace nemocnic je na pokraji krachu každá třetí nemocnice v republice a projevuje se to v běžném provozu. Platy už se snižovaly, kupují se nejlevnější léky, vyšetření se dělají jenom ta, co jsou nezbytně nutná. Přestože uznávám, že systém se nachází skutečně ve velmi složité ekonomické situaci, tak v současné době neevidujeme větší počet stížností na dostupnost zdravotních služeb. Za viníka současné situace označuje asociace hlavně úhradovou vyhlášku. Ta stanovuje, jak platí pojišťovny za léčení pacientů. Nemocnice chtějí tato pravidla ještě pro letošek změnit. Podle zákona nelze novelizovat úhradovou vyhlášku pro tento rok a v tomto názoru podpořila ministerstvo i předsedkyně legislativní rady vlády. Peníze do zdravotnictví chce ale ministerstvo nalít přes zvýšení plateb za děti, důchodce a nezaměstnané. Vláda schválila navýšení o 64 korun za jednoho státního pojištěnce, celkem tedy 4 miliardy a 700 milionů navíc. Navýšení plateb za státní pojištěnce musí jako zákonné opatření schválit Senát. Ten se má bodem zabývat už na začátku října. Posvětit ho potom musí také nová poslanecká sněmovna. To nejsou peníze pro nemocnice, to nejsou peníze, které by řešily současnou krizi, to jsou peníze pro zdravotní pojišťovny. Nemocnicím to pomůže. Na straně druhé je důležité také brát na zřeteli to, aby ty finanční prostředky byly využívány hospodárně a efektivně. Že by v závěru roku skutečně pacientům hrozilo výrazné omezení péče, tak jak to tvrdí nemocnice, ministerstvo i pojišťovny vyvracejí. Je to nátlaková retorika. Pojišťovny v průběhu letošního roku upravují zálohy v odůvodněných případech, je dokonce i navyšují. Jestli a kdy krize ve zdravotnictví skončí, zatím nikdo neumí říct. Bude záležet taky na úhradové vyhlášce pro příští rok. Její podobu nemocnice už netrpělivě vyhlížejí. Základní parametry chce ministerstvo představit v průběhu října. Redakce Aitka Sásová, Česká televize. Voliči v pěti krajích budou mít v předčasných volbách zřejmě zúžený výběr. Některé strany a politická uskupení totiž neopravily chyby na svých kandidátkách a termín jim vypršel včera. Ve Středočeském, Plzeňském, Pardubickém, Moravskoslezském a také Jihomoravském kraji tak bude pravděpodobně kandidovat o jednu stranu méně, než kolik se jich přihlásilo. Volby v sousedním Rakousku skončily, a to bez překvapení. Dvě velké strany, sociální demokraté a lidovci, těsně obhájili společnou většinu. Příštích 5 let tak mohou pokračovat ve velké vládní koalici. Kvůli korupčním skandálům jim ale odešlo mnoho voličů k menším stranám. Většina Rakušanů vyrazila volit hned ráno. Kvůli frontě před volební místností musel i premiér čekat v mrazivém počasí. Úsměv mu ale z tváře nezmizel ani při pohých 7 stupních nad nulou. Werner Feynman věděl, že dnes bude úspěšný. Wenn man dann das Wahlergebnis kennt, die Möglichkeit hat, wieder Bundeskanzler zu werden und das Land die nächsten 5 Jahre maßgeblich mitzugestalten. Nejsilnější vládní stranu i koaličního spojence oslabily skandály. Ukázalo se, že partaje tajně sahají do pokladnic státních firem a výjimkou nejsou ani malé domů při rozdělování státních zakázek. Rakouský volič ale nemá rád změny a tak velké partaje znovu vítězí. Es gibt es viele Probleme, die zu lösen sind, aber gemeinsam ist Österreich stark, wie immer schon war. Natürlich ist es das. Ja, natürlich ist das ganz besonders wichtig, aber wir dürfen nicht nur an uns selbst immer denken, sondern wir müssen an das Allgemeinwohl denken. V Rakousku mohou volit i 16-letí. Pro Martina to bylo vůbec první hlasování. Stejně jako on, ani ostatní mladí politikům podvody neodpustili tak lehce jako jejich rodiče. Díky nim se do parlamentu dostaly 2 nové strany. Ja, ich denke schon, dass jetzt mal eine Änderung kommen sollte und dass einfach in vielen Sachen die Parteien noch mehr zusammenarbeiten sollten und
es ist ja oft doch. Mladých voličů ale v Rakousku není tolik, aby velké strany poslali do opozice. Tam s největší pravděpodobností skončí Zelení, Svobodní a miliardář Frank Stronach. Sociální demokraté získávali před 30 lety ve volbách i 40% hlasů. To je dnes naprosto nedosažitelný výsledek. I tak ale mohou dál slavit. V příštích volbách už ale může být všechno úplně jinak. Pokud koaliční partneři zopakují skandály z minulých let, voliči s nimi už nebudou mít trpělivost. David Meřejovský, Česká televize Vídeň. Sýrie bude respektovat dohody OSN, které se týkají chemických zbraní. V rozhovoru pro italskou televizi to řekl syrský prezident Bashar Assad. Reagoval tak na skutečnost, že Rada bezpečnosti OSN v noci na sobotu jednomyslně schválila rezoluci, která požaduje likvidaci takového arzenálu zbraní. Text rezoluce zároveň odsuzuje chemický útok u Damašku z 21. srpna. Při něm zemřely stovky lidí. Nejmodernější dopravní letadlo Dreamliner má další potíže. Stroj polských aerolinek LOT musel kvůli technické závadě přistát na Islandu. Už v sobotu zastavili provoz jednoho z těchto strojů norské aerolinky. Letadlu selhala hydraulická pumpa. Norové požadují od amerického výrobce okamžitou opravu. Největší potupa, největší zrada, o nás bez nás. Takto se vždycky mluvilo o Mnichovské dohodě pro Československo diktát. Před 75 lety se čtyři mocnosti dohodly, že Československá republika musí podstoupit třetinu svého území Německu. To vše pro údajný klid zbraní, který ale v Evropě vydržel pouze několik měsíců. Velká Británie, Francie, Itálie, Německo. Chamberlain, Daladier, Mussolini, Hitler. Jejich podpis stvrdil jasné ultimátum. Do 10. října musí Československo postoupit dobrovolně a bez náhrady území obývané Němci Německu. Prožívám nejtěžší chvíli svého života, neboť plním svůj nejbolestnější úkol, nad který lehčí by bylo zemřít. Po podepsání Mnichovské dohody přišlo Československo skoro o 42 tisíc kilometrů čtverečních. Počet obyvatel klesl o třetinu. Na okupovaném území zůstal 1 250 tisíc československých občanů. Tehdejší vláda se rozhodla ultimátu nebránit. Tam přímo bylo řečeno, že pokud nepřijmete, to slova budu parafrázovat tedy, pokud nepřijmete Mnichovskou dohodu, budete si to s Německem vyřizovat sami. Mnichovská dohoda k překvapení Británie a Francie Hitlera na úzdě neudržela. Byla jen dalším krokem v plánech na ovládnutí Evropy. Před 5 lety si mohli Češi prohlédnout originály Mnichovské dohody. Dokumenty poprvé v historii vycestovaly z Německa. Národní muzeum na ně poutalo spotem, který později získal v zahraničí několik cen. Jedním z dopadů Mnichovské dohody bylo i odstraňování nebo překrývání národních symbolů na veřejných místech. Na jeden takový teď upozornila dobová fotografie Jihlavské základní školy. Zde vidíte československý státní znak, který se nám podařilo po 75 letech odhalit. Státní znak se do štítu základní školy vrátil a vrací se i odkaz Mnichovské dohody. Naposledy ji zmínil americký ministr zahraničí John Kerry, který před její obdobou varoval v souvislosti se současným vývojem v Sýrii. Tereza Schejbalová a Radek Kříž, Česká televize. Od dnešního rána se mění vzhled zpravodajské 24. Přinese nové znělky, grafiku i jinou barevnou koncepci stanice. Na změně pracovali několik měsíců tvůrci studia i designu. Nově vytvořený vizuální styl by měl především podtrhnout obsah a stanici graficky sjednotit s ostatními programy České televize. Mění se především základní barevná filozofie 24. Důležité je, že vlastně pondělkem se 24 zařadí po bok ostatních už takto modernizovaných a redesignovaných kanálů České televize a bude vlastně součástí jednotné filozofie České televize. Myslím si, že si tuhle změnu zasloužila už proto, že ta grafika a studia tady přeci jenom delší dobu byly beze změny. Ještě se podívejte na informace o počasí. Dobrou noc.